odstartovali 15 tým průběžně extraligy a Slezské vzájemné pojišťovny na základě do pořádku. A 18,88 pro Tatovity. Já jsem si říkal, že tu posledničku nebudou spokojení. Napravo jsme měli 17,79. To byly Tatovity okreseny. A my se odebereme na Jihlavsko. Na základě se nám začínají připravovat Opolešice. Další první časovku Jihlavského úkonu ligy.